Tak, hezké odpoledne. Já bych chtěla tady přivítat nejenom vás, ale také děti z mateřské školy v Dolní Lhotě, které si pro vás připravili vystoupení s názvem Vánoční překvapení. A letos nás bude doprovázet cymbálová muzika Niziolář, za což jim moc děkujeme. Doufáme, že se vám naše vystoupení bude líbit a že se nám to všechno povede a naladíme vás na tu vánoční atmosféru. Děkujem. Thank you.
saníš. Kluci křičí, zvonec zní, jenom táta stich. Kouká na syna, uši napíná. Co to slyší v rolničkách a na co vzpomíná? Rolničky, rolničky, kdo pak vám dal hlas? Kašpárek maličký nebo děda Mráz? Rolničky, rolničky, co to zvoní v nich? Maminčiny, písničky, Vánoce a smích. Zvonky z dětských let, rozezvoňte svět. Těm, co už jsou dospělí, ať je znova pět. Zvoňte z lehínka, stačí chvilinka. Vzpomínka, jak rolničky vám v srdci zacinká. Rolničky, rolničky, kdo pak vám dal hlas? Kašpárek maličký nebo děda Mráz? Rolničky, rolničky,